okolnosti som počúvala rádio, kde bolo povedané niečo o dobrovoľníkoch. Tak som to spistrila a bola to práve pani Radka z Hesty, ktorá vravala, že hľadajú do programu 3G dobrovoľníky. Deti tu nemám, tak som vravala, aby som bola nejak užitočná inak. Program 3G považuji tak trochu za svoje miminko, vznikl koncem roku 2011 tady v Hesty a bylo k tomu plno různých důvodů a i to, že se nám hlásili nějaký starší dobrovolníci, protože mám za to, že existuje mnoho rodin, který nemají vlastní prarodiče a chtěli by svým dětem tadyhle tu možnost nabídnout. A dokonce ty mladí dobrovolníci, který nám sem chodějí, a když se jich ptáme, kdo byl důležitou osobou v jejich životě, tak 90% nám odpovídají, že to byl právě dědeček nebo babička. Takže my jsme přistoupili vlastně k tomu, že jsme tady rozjeli nový mentoringový program a snažíme se vlastně spojit ty lidi, dobrovolníky nad 50 let s rodinami, kteří vlastně tuhle tu možnost mezigeneračního soužití nemají. Dobrovolnická činnost pro mě je velmi důležitá tím způsobem, že vlastně já jsem přišla několik rokov, žijem v Prahe a můj život se úplně změnil a já jsem potřebovala najít si něco a to něco přišlo právě tím způsobem, že to člověk člověku může dát svůj čas. To je nejvážnější, co může být a dneska každá ta doba je tak uponáhlaná, stresující a toto mě osobně tak nabije. A proto jsem ráda, že to robím a jsem za to vděčná, že mám takýchto lidí okolo seba. Pro mě to znamená opravdu velmi mnoho, jelikož jsme do této doby neměli možnost poznat tak báječnou osobu, jako je Kristýnka. A já si myslím, že je to velký přínos pro naši rodinu, jelikož nám dává to, co my nemůžeme dát těm našim dětem, a to je právě ten kontakt s tou třetí generací. A myslím si, že jak pro naši dcerku, tak pro Šimonka, synka, tak je to k nezaplacení. Já bych řekla, že to jsou úplně běžné věci, kdy se setkává v podstatě babička se znoučaty a v podstatě pro mě to je něco jako máma, takže nebo já můžu být pro ní snachou, no to je tak jako jedno, ale ty situace jsou, řekla, obdobné, tak jako když se setkává rodina se svými vnoučaty a s dětmi. A většinou to jsou aktivní věci. Řeknu, že bylo léto, tak hodně se bylo venku, navštívili jsme lanové centrum, kde tam to bylo velmi, řeknu, aktivní ze všech stran. Byli jsme překvapeni, že Kristýnka, řeknu, nemá asi problém vůbec s ničím, všechno ráda vyzkouší. A jako hodně nás to jako tmelí a spojuje, ten zážitek je prostě potom takový hodnotnější, jo? Že to vlastně víc pohladí, protože jsme tam všichni u toho, nejsme u toho jenom my čtyři jako rodina, ale je tam s námi ta Kristýnka, takže já se cítím u toho velmi dobře. Snažíme se zrdávat každý týden, je to pravidelné, ale je to dohoda, bude to většinou v piatok, protože piatky máme nejradšej, protože volno nastává, alebo tie soboty, spoločné výlety, mali sme krásnu spoločnú dovolenku. Takže ja som povedala, že som objavila svoju vlastne pražskú rodinku, ktorú tu mám. Se zabývá šířením dobrovolnictví po celé České republice a zlepšováním mezilidských vztahů od roku 1993. Největší je program 5P pro znevýhodněné děti a rodiny. Máme tu program Kompas, kde funguje skupinka dobrovolníků a dětí, zase většinou nějakým způsobem znevýhodněných. Tak máme ještě metodické a vzdělávací centrum, které nabízí kurzy pro koordinátory dobrovolníků a různé sociální profese. A pak máme také Národní dobrovolnické centrum. Teď čerstvě se nám podařilo restartovat portál dobrovolník.cz, který se snaží taky propojit organizace s dobrovolníky a dávat novinky o dobrovolnictví z legislativy a o dalších kurzech a tak dále vlastně napříč celou republikou.